vaší. Ohledně toho, jak nám vývojáři hážou klacky do podnohy. Ono je to takový jako, když to Eda napsal tohle, říkám ty brňo, jako se tady budeme jako rvát a po sobě jako jo, sklenice prostě a tohle. Tak řekneme vlastně něco o tom za chvíli. Já se nejdřív jako představím, já se jmenuji Martin Hatkovič, dělám SEO v Tastu, což je jedna velká taková pražská agentura. Zakládám si na nějakým přesahu do UX, jo, trošičku, jo, nějaký webový analytika, nějakého obecného jako známosti, a chci takový jako menší promo, a to je marketingová Plzeň, která bude ve čtvrtek, takže když vás zajímá někoho marketing, tak můžete přijít do depa, jo, tak. Jo, ale já už, jo, pojďme k té přednášce, jo, ono si sice to zní kontroverzně, ale já to jako nerad bych se tady jako pohádal ohledně toho, jo. Je důležitý myslet na to, že... Ano, já jsem od tvých vářů a my jsme jenom tři, jo, takže... Dobře, tak už se chci hrát jako vůbec, jo. Za mě spíš chci poukázat na to, že vlastně všichni, jak vy, tak i já občas pomáme jako klapky na uši a chci vám ukázat vlastně, jo, co tak jako často řeším v technických auditech, co tak jako jo, většinou jo, řeším jako s vývářem a chci vám říct, jako, proč to tak je, aby jsme příště, až třeba budu s někým spolupracovat, třeba tady z vás, jo. Jo, nemusíte být ani tady, jo, kdokoliv to slyšíte, jo, aby prostě byl jako v pohodě, aby prostě chápal vlastně, proč já lpím na tom, že prostě hele, ten web by měl být jako rychle, jo, nebo měl být tam mít strukturovaný data a tohle všechno. Jo, takže já se setkávám vám jako s větou, jako prostě vývoj je důležitější než nějaký SEO, prostě jako jo, my vám tady nebudeme dělat žádný jako vaše SEO úpravy třeba a tohle. Jo, ale ve skutečnosti jsme všichni taková ta jedna desetina, jo, protože ten klient často řeší strašně věcí. Jo, jedna z deseti, přesně. Jo, kdy ten klient vlastně reálně řeší jako jo, daleko víc věcí, než prostě je ten jako web, aby ten web jako fungoval a to samý i ten marketing, jo, protože prostě a to samý i ten marketing, jo, prostě taky to je nějaká jedna desetina, bez který se ale tenhle ten klient jako neobejde, jo, prostě je nutný myslet na to, že prostě každý máme nějakou tu naši část, kterou přispíváme. A je nutný být jako společně pracovat pro toho klienta a toho dostat tím nahoru. Takže proto zní to sice kontroverzně, ale ta myšlenka je trošku ušlechtilejší. Za mě, víte tady všichni, co je to SEO? Nebo to musíme říct? Taková zastaralá věc. Jo, zastaralá věc, ano, SEO je mrtvý v podstatě. Já bych si ho rád koupil, kolik to stojí? 10 deka za 100 pádio třeba. To se beru. Hele, takže jo, přeskočím, co je SEO, tady nějaká jako definice, která mi tak jako z hlavy jako napadla. Jo, jde o nějaký soubor nějakých metod optimalizace webu, který mají za cíl prostě přivést co nejvíc návštěvníků na web, soukromského vyhledávání, blablabla, to by vás jako nemuselo zajímat. Hlavní je tam ten uživatel, jo, a to, že ten web ladíte pro toho uživatele, aby byl zajímavý. Tady jsou nějaký takový tři, jo, pilíře, nebo takový tři jako velký obory, který se často řeší. Jeden je technický, jo, kde se řeší, jak ten server, jo, co jakoby vrací za informace, co prostě generuje, jo, frontend a samotný server, nebo jo, předtím byla aplikace, jo, takže, jo, pak ten obsah, nějaká jeho unikátnost, kvalita, jo, důvěryhodnost, autorita, cokoliv takovýho a zpětný odkazy. Za mě tuhle prezentaci dělám tak, aby si ji někdo z ní dokázal něco odníst v rámci toho, že si to pustí doma nebo že mu přijde tenhle odkaz. Takže jsou tady nějaký zajímavý odkazy, tady jsou různý články, zajímavý školení tady je, technický SEO, což jsou tady vlastně kluci, jo, Jarda a Pája, co přijeli, pak je tady technický e-book, to dělali kolegové, nějaká oficiální nápověda a pak pár zajímavých Twitter účtů, který, jestliže jste na Twitteru, tak byste měli sledovat. Je to taková ta skupina, kde když je něco novýho, tak je jasný, že to minimálně jeden z těch lidí tweetne, nebo že to k vám jako dojde, jo. Jo, takže vycházím z toho předpokladu, že pro vás to jako, jo, vám to jako stačí, prostě tato informace.
Tak, za mě SEO a frontendisti, já jsem se koukal do, na přednášky, co byly na YouTube, zkoušel jsem se to tak nějak prolítnout, našel jsem tam tyhle tři, nevím, jestli byly všechny, za mě si myslím, že stále v pohodě, že ten obsah je dobrý, že stále jako využít, takže tady zase odkazy zpětně na to, co jakoby by vám jo, mohlo zase říct něco mimo tu přednášku. Zase bude to na tom odkazu, který vám na konci dám. Tak, za mě SEO a frontend. Snažil jsem se jo, vymyslet, o čem bych mohl tady dneska jakoby se bavit, nebo co bych vám mohl jako říct. Napadlo mě tady pár jakoby témat, okruhů. Přičemž ty, co jsou zaboldovaný, jsem si taky jako vybral, že bych od nich řekl něco zajímavého. Hlavně vždycky myslete na uživatele. Jo, ty weby neděláme proto, aby jsme byli v první vyhledávačích, ale aby tam ty uživatelé něco zjistili, aby prostě našli ten dobrý obsah, který hledají. A to, že tam jo, musíte upravit něco technického, znamená, že vlastně to je jako nějak třeba jako zvýrazníte v odzovkách. Jo, že tomu vyhledávači pomůžete, aby tu důležitou informaci, která je unikátní, jedinečná, dobrá, nalezl. Tak, procházení a indexace webu, jo, taková jedna z kapitol. Tady je jedna zvláška, vyhledávač tu stránku navštívil. To, že vyhledávač stránku navštíví, ještě neznamená, že ji uloží do té své databáze, do toho svého indexu. Protože jsou takový dva pojmy, procházení, indexace. Vyhledávač musí stránku navštívit, musí si ji načíst, stáhnout a pak se rozhoduje, jestli si ji uloží do svého indexu a bude ji nadále zobrazovat, což je no, taky potom ještě dál. To, že ji navštíví, zjistíte z nějakého access logu, to, že si načte stránku, většinou si stáhne ten HTML soubor, JavaScript renduje jen v několika jakoby, málo procentech případů, když tak mě opravte vši. Kdybych říkal nějaký mistake. A pak si se rozhoduje, jestli je unikátní tato stránka, jestli je zajímavá, jestli je ten obsah kvalitní. Tak. Pak je tady nějaký crawl budget, neboli rozpočet toho procházení. Většina webů má x stránek. Ale vyhledávače nemůžou procházet všechny stránky toho webu, protože kdyby takhle procházeli celý internet, tak by se často strašně jako zbláznili, protože prostě jo, občas co si budeme jako povídat, já jsem to tvořil, vy to tvoříte, občas se tam stane nějaká chyba a ten vyhledávač se může zaciklit na nějaký filtraci, která tam generuje permutace jednotlivých filtrů a tohle. Jako nechcete, aby on procházel, aby zjišťoval, co tam je novýho, když tam vlastně nic novýho není. A pak jsou stránky, které ten vyhledávač reálně prochází. Často, nebo u těch větších webů, který poslední dobou řeším, nebo řešívám, tak jo, většinou jo, jakože prochází velkou část, ale pak je část stránek, který prochází úplně zbytečně. Jak jsem říkal, nějaký ty filtry, nějaký stránky s parametrem, jo, třeba odkaz na stránkování třeba, nebo že se klikne na tlačítko přihlásit se, pak je tam ten pingback zpátky, že jo, vlastně, aby ho to tam vrátilo. Což je prostě, nechcete, aby to vyhledávač procházel, chcete, aby se vám zajímalo ty produkty, které jsou jakoby zajímavý, nebo jo, ty produkty, ty kategorie, ty články, vlastně cokoliv. Tak. Tudíž nějakým vaším cílem by mělo být, že na to myslet, negenerovat na webu zbytečně stránky, které by ho mohly jakoby zaciklit, nebo odvízat někam úplně jakoby na nějaký blbý obsah, a ohlídat, aby se na tyhle stránky nedostal, což si řekneme o pár slajdíků dál. Často se říká, že počet procházení má smysl řešit v případě, že máte více jak 1 000 000 adres na webu, nebo prostě, jo, že je to jako velký web. Za mě jsem dokázal najít weby, kde se mi prostě ten robot zaciklil tak moc, že prostě vygeneroval 500 000
500 000 adres, který navštívil, a přitom ten web měl reálně 2000 stránek. A teď si vyvemte, že to jako prochází, jo? Možná se rozhodne, že nebude, možná jo, prostě byla tam ta možnost, mohlo se to stát. Takže co nechcete procházet? Nechcete procházet tady ty všechny stránky, nebo tady ty všechny typy stránek, nějaký UTM parametry, který asi značkujete, kampaně, tady jo, označovač z Facebooku, nějaký login back, prostě co si tam chcete hlídat. Pak nechcete procházet nějaký filtry toho e-shopu, k tomu se dostaneme, jo, duplicity obsahový, nebo stránky s dlouhým časem na načtení, protože vlastně ten vyhledávač nemá na váš web, jakoby neřídí se podle toho, kolik adres navštíví, řídí se podle toho, jak dlouho mu to trvá. Tudíž, když přijde na stránku, která se načítá dlouze, tak vám sežere z toho crawlového budgetu taky jako ten delší čas. Dobře, jaký máte zbraně na to? Za mě úplně nejlepší je na všechny stránky, které nechcete, aby byly vyhledávači indexovány, nastavit noindex. Čímž jim řeknete, hele, tuhle stránku mi neindexuji. Což je řešení v případě, že se vám ty stránky už do toho indexu dostaly, že on už je našel a že na nich je. Po nějaký době, když je třeba vás z toho indexu dá pryč, je dobrý nastavit v robostech z té dieselu. Čímž mu řeknete, hele, na tyhle stránky nebo do toho adresáře nepřistupuj. Jasně, on vlastně mě při každý návštěvě toho webu přijde do robots.txt, tam se podívá, řekne si, ty brďo, hele, tam adresa je zakázaná, tam nesmím, a jde pryč. No, třeba, tudíž vůbec vám nedá requestu na tu stránku, tudíž nečerpá ten rozpočet, který na to máte. Nebo můžete na odkazy směřující na tyhle stránky nastavit nofollow, což taky údajně není zase jako úplně jako nejvíce řešení, dieselou by vám stačí. Případně se často dělalo to, že se ukryl odkaz za mřížku. Že ty filtry, které jsou několikanásobné, třeba byly za mřížku. Ale stalo se nám, zrovna mýmu kolegovi Richardovi se stalo, že vyhledával vůbec si řekl, hele, tyhle ty adresy by mohly být zajímavý, a začal je index, začal si procházet, začal indexovat, takže nám procházelo prostě 4 miliony adres úplně jako zbytečně prostě. Jo, takže to je jako taky nechcete. V podstatě vyřešili jsme to nějakým jakoby JavaScriptem, i když jako filozofujeme nad tím, jestli je to správně, protože teď se vynořila informace, že by se Google mohl rozhodnout i začít snažit tyhle odkazy procházet, což ale nějak to zatím filozofujeme jako v práci, když jdeme na oběd třeba tak. Tak, pak je tady nějaký skrývání obsahu, nebo mobile first indexing, tam mi chybí pomlčka, takže když tak se jako neděste. Vlastně na mobilních telefonech se nenakupuje, nikdo z nich nechodí, taky slychám a vám to hodně často. Proč dělat tu responsivní verzi? Proč? Protože jednoduše. Ty mobilní telefony jsou čím dál tím víc popoužívanější. Já jsem tady chtěl mít jako jeden web, kde jsem ukazoval od nějakého jako 2015 až 2018 vlastně ten vývoj, ale nepodařilo se mi v GAčkách něco jako najít, nebo jako vytahat u mých klientů. Tak jsem tady našel jeden velký plzeňský web, kde mám jako přístup, a vlastně je vidět, že tady meziročně ty mobilní telefony rostou o nějakých 5-10%. Jo, grafiti, prostě z GAček, znáte všichni asi, doufám. Co to znamená? Říct asi nemůžu, ale asi ho znáte dobře. Jo, já ho znám. Asi jo. Asi tušíte. Hele, to jestli byl web zařazen k mobilnímu indexování nebo k mobilnímu procházení, vám většinou řekne Search konzole. Doufám, že znáte Search konzoli.
a vlastně mě přijde, že přijde vejdle e-mail. Já jsem chtěl jsem jako udělat rychle nějakou jako fotku, nebo mohl jsem najít žádný sexy web, tak jsem tam dal maply, což je jako projektíček, takový jako hobby, jo, na prodávání map, jo, tady z Plzně, ale už to já jako neřeším, ale jako, jo, prostě, jo, našel jsem nejdřív takhle, takže asi tak. Mobile first indexing. A co to znamená? Mnoho lidí si myslí, nebo se domnívá, že Google vytvořil druhý index, neboli druhou databázi výsledků, kam ukládá stránky. A že vlastně zvýhodňuje, nebo že prostě web, který je špatně z mobil, jo, že na mobilní zařízení dostane daleko nižší score na mobilu a bude úplně prostě pev, jo, v tantári. Jde o přístup. Jo, Google se snaží ty weby, jo, procházet mobilně. To znamená, že si je hlavně načte jako korespondivní v uvozovkách a stejně tak k ním přistupuje. Jo, tudíž mu nevadí mu skrytej obsah, jo, protože na mobilních telefonech dává smysl, aby se ten obsah skrýval, jo, protože jo, nikdo nechce vůbec si načíst stránku, která prostě stránku, která se načte celá a bude strašně dlouhá. Jo, proto je dobrý skrývat ten obsah občas. Často je to, jo, na nějakých různých e-shopech, jo, jako je Alza, prostě, jo, vlastně mě všude jsou to takové ty záložky, ouška. Jo, má smysl tam schovávat ten obsah a Google by se k němu měl dostat. A měl by ho indexovat, měl by ho brát v potaz. Dříve se říkalo, že ho nebere v potaz, nebo že mu přikládá menší váhu. Takže na tohle je dobrý pamatovat. Máte tady nějaký nástroj, jmenuje se to test použitelnosti v mobilních telefonech, který vám jako napoví, jestli ten váš web je pro ty mobilní telefony způsobilý, jestli jakoby na těch mobilních telefonech je OK, jestli ho tak Google vnímá. OK. Avšak. To je tady autorská práce. No. Jakoby není to o tom, abyste ty weby dělali tak, že vám to tady napíše tu zelenou. Je to prostě myslet na ty uživatele. Aby prostě jim se ten web používal dobře na těch mobilních telefonech. Protože když se jim nebude používat dobře, tak vám asi dělají bounce a nepřijdou. Tady jsem takhle vyjel úplně jako náhodou, jo, snažil jsem se něco vymyslet, říkám tak, hele, měl by mi přijít jít balík, nepřišel. Jo, PPLka. Stránka není optimalizovaná pro mobily. A ejhle. Jo, otevřu to. Jo, tady jsem jenom jako simuloval, abych nemusel jako převádět jo screeny, což mi jako nebá. Tak prostě, je to špatný, jo. Takže ten nástroj vám jakoby dost jo napoví, může vám něco říct. Takže proto řešíme, aby se web zobrazoval dobře na mobilních telefonech. Například. Tak. Další kapitola. Filtrace a stránkování. Tak. Já něco tady mám, ale to bych přeskočil. Za mě. V SEO často máme nějakou analýzu klíčových slov, kdy na ty klíčové slova se snažíme cílit nějak. Cílíme většinou na téma, jo, na témata. A je tak nějakým zvykem, že vždycky jakoby jedno téma je jedna jedna vstupní stránka. Jo, přičemž se klíčový výslova hladí do dvou kategorií. Jedny jsou obecný, druhý jsou longtailový. To, že jsou obecný, znamená, že jsou to například jo, slovo pračka nebo pračky, jo, letní šaty, jo, šaty. A jo, to, že jsou specifický, třeba že jsou to dlouhý letní šaty, nebo jo, letní šaty dlouhý bílý, například znamená, že jsou jakoby jo, delší, longtailový, jo, takový by delší jo, otaz. A taky jsou méně vyhledávaný. Ale když to vezmete nějak tady do číselně, tak já jsem si tady hledal, jakoby, jak se hledají letní šaty třeba. Letní šaty hledá jo, měsíčně 1800
nebo 1900 vlastně hledání je vlastně na letní šaty v lozovkách. Ale když já si vytáhnu nějaký další témata, jako jsou velikosti, jako je jo, střih, barva, vlastně nějaký jako vzor nebo téma určení, tak vlastně tím dokážu, jo, tím vidím, že o ty letní šaty je daleko větší zájem, než který je jenom o to jedno klíčové slovo. Tudíž dává smysl, aby jsme na těch e-shopech už vytvářeli nějaký jakoby další stránky, které obsahují tyhle speciální produkty. Vždycky jsme je tam vložili, tam měli je tam. Jak to probíhá v praxi? Jo, většinou, když je kategorie na e-shopu, to třeba na ty letní šaty. Česnečka. Dobře, tak já zvládnu. Teď nevím, kde jsem přestal. Úplně jsem se nechal. Ano, přesně tak, kurve, když jsem přestal. Většinou, když máte tu kategorii letních šatů, tak dává smysl, abyste tam jo, vytvořili filtry dle nějaký té velikosti, dle nějaký té barvy, dle nějakého toho střihu. Protože lidi můžou přijít na ten váš web a můžou to chtít hledat. Ale dává smysl, abyste to měli i zobrazený jako stránky. Tady jsem vybral Shop Different, kde vím, že to jako dělali, kde třeba tady, že asi navolím v kategoriích, že chci modrý košile, že chci tady jo, XL, když nevím, jestli to je moje velikost úplně, tak se to nějak jako tady snaží jako upravit, snaží se tam tady mít H1, snaží se tady mít jako vlastní, jo, na vlastní stránce, titulek, třeba popisek a tak, což je v podstatě jako správně. No obecně, celá stránka je vytvořená jakoby prostě jenom na modrý jo, košile ve velikosti XL. Tak. Tyhle stránky, nebo na tyhle stránky by se měl robot dostat optimálně i bez vypnutého JavaScriptu. Nebo i bez zapnutého JavaScriptu. Tudíž by na ně měl vést nějaký odkaz. Tyhle stránky by se měly vždycky generovat nějakým stejným pořadím. Jo. Tyhle stránky by se měly generovat vždycky stejně a většinou mají nějakou zajímavou hledanost a tudíž by měly mít zajímavý obsah. Já si dovolím odkázat tady na přednášku, která jo, proběhla. Je to tam popsaný víc do detailu, víc zajímavě, takže to je pro vás prostě jo, plný studenty, jo? Tam se něco dozvíte dál. No. Tak, no. Pak je nějaký stránkování na těch webech. A to mi tady jako přišlo od vývojáře, já jsem mu sepsal prostě, hele, chci tam mít nastavený prostě stránkování, rel, prep, next, a jenom pro seznam tam nastav no index. A jo, od vývojáře přišlo přesně mě tohle. Vyřešili jsme to jinou cestou, byl tam přidán tak, jo, robot s no index. Nejenom, že no index je s mezerou a většinou se to píše jako společně, aby to ty hledáva vůbec pochopili. Takže vlastně se jako nic nestalo, ale hlavně jako, proč to teda jako jo, popíšeme, jo? Prostě máme nějaký jako přístup, o kterém se jakoby nesnažíme v rámci se ho prostě rozporovat, prostě vybereme ho jako, že je správně. A tudíž vždycky, když je nějaký stránkování, tak by mělo odkazovat na následující stránku, případně na předcházející. Čímž se to označí, tudíž Google pochopí, hele, tohle je jedna kategorie, ne, tohle je prostě všechno jakoby jedno, a to bere tak. A jelikož tady mám vůbec seznam, který je trošku hloupoučký na tohle, nebo jakoby neumí to podporovat, tak tomu se dává na druhou až do poslední stránku k no index follow. Zase do hlavičky. Když byste tam to no index follow nechali i pro Google, tak čistě teoreticky hrozí, že jo,
Google tyhle ty stránky začne vyřazovat z indexu, který, jo, někde to zase, jo, letělo Twitterem, takže jako zajímavý postřeh, prostě nehrál bych si, jo, dejte si na to bacha, jo, ano? A znamená to teda, že podle mě to není správně, jo, ale když přijde Googlebot, tak mu mám dát jiný... tomu nedáš to taky. Ano. Jak se to řeší? Ano, technicky. Přesně tak. Protože mě kolega přesně se na tohle zeptal a já jsem nevěděl. V PHPku prostě, nebo na serveru prostě máš jasně nadefinovaný ifko, že prostě, hele, if je to robot, jo, seznam, dej mu tam no index follow. Takže zároveň je to druhá. Takže opravdu takhle jako na prasáka. Jo, jo, a zároveň je to druhá. If seznam bot. No, v Google no, musíš, jo, si chci ho identifikovat, jo, musíš v podstatě, což je tam odkaz, jo, vlastně jak ho rozpoznat, oni tomu, jo, dokumentovaný, jsou to nějaký, jaký ti IP adresy, jo, rozeznat, jo, třeba. Tak, takže... Nevěděl jsem, jestli je to opravdu správně, že mám podstrkávat různým botům různý metodiky. Jo? Prostě nechtějí to implementovat a Google... Je zajímavé, že tady provozujete. Jehož návštěvníci jsou nějakou neminoritní skupinou uživatelé vyhledávače seznam. Neminoritní. Takže pro ženy.cz. Ale kde neprodáváš, jakože reálně prodáváš na tom webu. A je to e-shop, který není tak čistě technologicky zaměřený, tak se to pohybuje o 30 do 80%. Jo, a právě jenom jako ta naše bublina, že nikdo z nás to nepoužívá, neznamená, že neexistují, nikdy to používá. Přesně tak. Já proto se ptám. Jako, my jsme ty divní, jo, přesně. Jako, nebo jak se tím máme, jo? Ale prostě... Já ho používám na dvoufaktorovou autentizaci, protože to jinak nejde. Protože musíte si nainstalovat, protože se znamenu do mobilu. Víte, jako to je správná cesta samozřejmě. Ne, jako jejich netrolu, ale pořád to máš, to množství lidí je fakt velký, no. Je to tak, takže... A já bych říkal, že na Prožiny vlastně na Google bylo tam hodně, ne? On to Jarda to má jako homepage. Prožiny, jaký je podíl? Nechci to říkat asi. Já se to nepamatuju slovo úplně přesně ty podíly, protože my jako princip podíly neřešíme, jako jestli zase znamená, že víc lidí nejsou mýlů. Pro nás prostě jako kritický je každá návštěvná kritická, nebo ne kritická, důležitá. Když se na to ptám, protože já jsem narazil na Žumě, že tam, kde je cílovka jakoby ženy, jakoby no. Mě, tak naopak vede Google, protože oni nepoužívají počítače a mobily a vede Android, že? Jo, protože ne, že by ženský nepoužívali počítače, ale to je zase typickou ženskou, no já jsem si krát se starám dítě, tak ona v tom mezičase prostě si nesede k počítači, ale má po ruce mobil nebo tablet, jo, a ten nebude... Konfigurovat tak, aby to měl se. No jasně, takže prostě to je default pro ježiček, jestli mobilu, takže to jsem se ptal, víš? To se nemusí konfigurovat, když stačí nainstalovat aplikace seznam. Ta instalace je nepřekno, to má bude jen, ale myslím si. Ten kluk se tím to kompatání tam něco. Jo? Pokračujeme. Okay. A potom za přerušení. Pohodě, dobrý, jo, klidně se ptejte prostě, jak průběhu. Vzdívejte flip, ale... Pak je tady, jo, takže nad tímhle prostě, když vám to, jo, naspecifikujem, tak ne, že mi přijde, jo, odpověď tohle typu, jo, prostě vyřešili jsme to jinou cestou, no, jo, hezký. Dobře, strukturovaný data. Znáte tady někdo strukturovaný data? Leto je tak starý. Je to tak starý, to byste se dívali, kolik to nemá, to nemá. Takže to nemáš, máš to neznajdý, jako já. Dobře, jo, super. Tím, že to půjde nezaplatí, znamená, že už to neznám dám. A je otázka, měl by to ten klient, a měl by to ten klient jako platit, tohle? Nemělo by to být do jistý míry v rámci té vaší práce, když děláte ty žabloni a tohle. To je ta práce drahý, že toho víc, že ty práce. Záleží na kontextu, když máš třeba redakční systém na míru toho klienta, tak tam to udělat je nějaká práce určitě. Ale udělat to, pokud máš univerzální redakční systém, nebo tam máš to, nevím, z WordPressu, a nedat to do toho webu, tak to je samozřejmě
zřejmě chyba, že jo, to je. Záleží vždycky na tom, jak, jak pracuješ. No, máš vyladěnou Stargate, kde prostě máš ty věci už předpřipravený, máš tam ty tagy, tak je fakt jiná situace, než když děláš e-shop na míru, vyloženě řešíš tu stránku úplně přesně od začátku, tak jako je to nějaká práce navíc, než když vychází z něčeho to výhled. Třeba jenom téma obrázku pro strukturovaná data, to je jako téma, které je třeba i na zkusku s tím klientem, dle mého názoru, a řešení třeba i s grafikama, jak to udělat vlastně, aby to bylo dobrý. To je na hodiny práce. Jo. Ale si tam děláte srandu, jako obrázek jako pro strukturovaná data, když ho chceš mít dobře, tak to je jako dost práce. Jako, a jak to vidím já, jo? Já vám to řeknu, jak to vidím já z toho mýho pohledu, jo? Prostě mně přijde tato odpověď, že to neumí implementovat, že je to strašně drahý. A já si tam vyrvu vlasy, protože prostě teď vám ty data, ten jakoby z backendu, vám prostě přijde ten nadpis toho článku, autor, kdy to bylo publikovaný a stačí to dát do té hlavičky prostě jenom, jako pomocí toho JSONu, což je v podstatě jakoby mít to pod tou kůží a vědět, hele, píšu. Vy neříkali, že to nejde, oni řekli, že to neumí. To je jedno, jako, my se pak jako pobavíme jako to s nima, jo, a oni jako, no, ono by to bylo drahý, prej, no, nebo jo, ono mi na to trvalo, říkám, tak hezký, jo, tady jako, to je začátek té komunikace většinou s nima, jo. Vzhledem ani to úplnosti je to hočka, že jo, ale... No, jo, vidím, prostě... Jo, já jenom narážím na to, že ne vždycky je to jednoduchý téma k vyřešení, třeba konkrétně ten obrázek. Jo. Jo. Že ne vždycky chceš třeba mít jednu fotku produktu prostě a hotovo. Takže někdy tam si mít třeba logo nebo prostě vybrat ten produkt konkrétní z nějakého konkrétního produktu. Každá fotka bude jinak konverzní. Jo, jo, jo. Jo, tak tohle už zase jako, jo, asi dobrá poznámka, jako OK. Ale stejně, jo. Hele, je prostě několik strukturovaných dat, který podporuje Google. Je 42, v Česku jich je jako v praxi, jich je reálně méně. Tady jejich implementace je z mýho pohledu jako, fakt jako hodně jednoduchá, jo? Vlastně ono si stáčí naformátovat jako JSON nebo nadefinovat jako JSON, tam prostě propíšete ty data, které se vám tam na ten form ten stejně tahají. Můžete si to otestovat a pak to vám jakoby vylepší ten váš inzerát, tudíž to má vliv na CTR, tudíž lze očekávat, že to bude být i nějaký vliv na SEO. Jo, protože CTR je jakoby do jistý míry hodnotící faktor. Tak, jaký tady jsou podporovaný? Já jsem tady vybral vyloženě ty v Česku. A za mě si myslím, že to je fakt jako jednoduchý. Prostě, jo? Prostě tahám článek, tak tam dám prostě nahoru kus kódu článek. Jo? A vlastně to ani nemusí být jako v té speciální aplikaci. Zase dělám šablonu pro článek, pro produkt. Tak to tam dám, jo, to mi přijde úplně jako... Jako třeba, ale tohle je typický problém. Všichni víme, že obrázek má být alt a že to má být nějaký text. Jasně. Tak samozřejmě jako kodér to tam prostě prdnu. Když dělám malý webý detail, jsem zodpovědný za backend, tak prostě nějaký výpis tam udělám. Jasně. Ale jak to nutit uživatele, jak jsem mluvil o té malé restauraci tam na Žižkově, aby to tam kurva vyplňovali. Nebo title, to už tam mají všichni, mají tam, mají na každou stránku si můžou vyplnit description a title. A mají v té hospodě nějakého člověka, který fakt bude ty texty psát. Já to psát nebudu, sorry. A jako mají to tam, čili já narážím na to, že to, asi takhle bych jako by to cítil, já ne, že to nejde implementovat, nebo že to je složitý, ale spíš vždycky narážím na to, jako, že tohle vím, že tam má bej, proč to tam má bej, říkám jim to, ale zase nejsem ten, kdo by na ně měl zvládat, tak kurva, vy by vyplníte to. Že? Já pak zase narazím na úplně druhý případ, a to kdy otevřu tu administraci. No. A tam mě není kam ten title vložit, prostě, když tak, já mám... Já to problém jo. Mám, já to tam mám, ale nedrážím se na takhle, který by to takhle posílal. Jasně, no. Jasně, no. No, to je pak o tom... Jo, takže takhle to vidím spíš, jo, že takže... Já vím, že taky mohu vypsat strukturovaný data, ale museli tam aspoň ten blbej title vyplnit třeba nebo nějaký meta description. No tak, to jako... když to tam není, tak to nezobrazíš, no. No jasně, no, to nejhorší, tak prostě. Prostě s tím budu správně, jo. Ne, jasně, to je to hodně navíc, ne, ale spíš jako, že to vidím tady z toho pohledu, že tohle je jako mě vždycky nejvíc dráží, jako, že to tam má být, proč to tam má být, ale... Já to strukturovaný data neřešíš. Asi ne, máš pravdu, to možná i v souvislí s tomu rozhodnutím. Nadpisy tam má, to by bylo špatný hodně. A jaký jako... Tak to je pravda. Většina, prostě už jsme z pozice v té šabloně.
A vlastně, co si budeme jako říkat, ale drobně bubečková navigace je vyřešená jako jo, pro celý web vyhledávání a taky vlastně jako jo, jedna řádka sociální profily, to je taky statická věc, čistě teoreticky local business, taky nastavíte jednu a to můžete vy, protože to tam prostě jo, dáte ten jako na hulváta na tvrdo třeba a nastavíte to taky, jo. Takže asi tak, tady byla otázka. No, jak jsi říkal s těma CMSkama, tak myslím, že zrovna Pavel je autorem takového PDFka, kde je napsáno, co by mělo jako aktuální CMSko jako mít za různý SEO parametry. Nevím, kde jsem to ukradl, sorry. A... Já se tušil, že to všechny říct. Ideál. Každopádně, když si to seženeš na internetu, tak můžeš to pomlátit pak klientovi po hlavu, že má blbý CMSko. My ho máme dobrý. Tak jo, tak zjistíme. Já. Dobře, tak jo. Jo, prostě jak to vypadá, jo. Ono to ve výsledku prostě z mýho svého pohledu, to vypadá takhle prostě. A já vím, že tam nahodit ty data je prostě strašně jako jednoduchý, jo. Že prostě, hele, tam není hodnocení, tak ho tam prostě nedám. Na té stránce. Jo, nic víc, nic méně, takže... Jo, a jo, přijde mi, hele, prostě bude to jako hodně drahý, říkám jako, fakt. Jo, takže tak. Není to drahý, ale... Vždycky o tom, co je to za přínos, no. Jestli tomu podnikání to něco přinese, že jo? Tak čistě teoreticky, když ti to zlepší ten snippet, jo? Který tam jakoby se pak zobrazuje. Což máš web, tak asi. Což už je důležitý. Já jsem teď ladil web pro Webtop 100. Tam samozřejmě takováhle věc je standard, že jo? A už odkazuju. Webtop 100 je vždycky problém, že nedokázal odkazovat. Jo. Odkazuje třeba na weby těch hodnot detailů. Ne, pořád, co? Jenom si se o tom bavíme. Ne, ale tady jde, podle mě tohle není jako... Jestli to má být své přínos, podle mě nemá hodnotit vůbec vývojář. Sorry. No jasně. To má hodnotit někdo, kdo platí a řekne, vyhodnotí si věci od konzultanta, od vývojáře si dostane na cení a řekne si, jako, tak já na to ty peníze dám nebo ne. Jasně. Vývojář jenom implementuje, konzultant by měl říct, OK, tady je ta možnost, je, tohle existuje, tady máte přínosy. Ale tohle jsou úplně jednoduché věci, které jsou s lidským rozumem snad jako viditelné, že jo? Když máš hvězdičky v Google, tak má to stát fladněji, tak rychle. A... Pokud tam není těch hvězdiček málo, že jo? Jasně. Ale když máš zakázku, která se blíží na konec rozpočtu, tak se jako rozmyslíš, jestli to budeš investovat do ladění mobilní verze, anebo jestli si budeš hrát se strukturovanýma datama. Pak jako v reálu, v těch agenturních věcech, to je úplně jinak krutě. No, říkám, takže náš kolega je takový, že prostě, fakt hoďka. Max vám nezaplatíme. Já to zítra oplátím všemu hlavu, že prostě tady ho Martin říkal, že ho zaloďku prostě. Je to jako úplně u všeho prostě záleží. Protože to záleží na já. Tak to nevím, hoďka, už to trvalo 8. Jako doufám, že bude záznam z toho, jak se říká, to je hoďka. Já na podle mě záleží, moje zkušenost je třeba, že já třeba typický příklad. Chci jít do Verbalste XT, což je pro mě textový soubor, že na to jasně jasně jeden řádek. A na který chceš? A fakt jsem zažil, že díky tomu, že někde vývojáře strašně blbě nastavený zprávuje do toho CMSka, pro něj to byla práce na 2 hodiny. Kdyby si to měl jako statický web, tak to uděláš za minutu. Přidal si se na těch prezentuješ textový soubor, když to tam. Ale my to měli generovaný dynamicky, teď to měli přes systém milionů práv, teďka to museli schvalovat různý asety uvnitř toho CMSka, takže to fakt dělali 2 hodiny a nekecali. Ale jakoby může za to architektura toho redakčního systému, že byla prostě blbě navržená, ale oni reálně to fakt dělali 2 hodiny. I když, kdyby si to jako běžně dělal, tak to máš za 5 minut. Tak blbě je relativní pojem.
jestli pro ně byla důležitější zpráva oprávnění v rámci toho webu, tak to asi dělali dvě hodiny oprávnění. No podle mě v tu chvíli, pokud se bavíte o e-commerce webu a není správně, není navržený tak, aby triviální věci řešil triviálním způsobem a jako úplně robustejste je triviální věc, tak je to špatně navržený. Podle mě teda. Z týho pole byla vlastně. Já jsem taky souhlasil. Ne, jako z pohledu vývojáře ano, ale vývojář je z mýho pohledu, jo, prostě člověk. To je člověk, který je specialista na jednu věc, nahrává, jo? To znamená, že pokud je to důležitý pro business, tak to tak musí být. Já třeba, teď nahrávám se. Což je tak příšerný systém, který spoustu věcí nedokáže udělat. Jo? A díky tomu klienti přichází o velké množství návštěvnosti a peněz. Což je podle mě špatně navržený systém, který na začátku, když někdo navrhoval, se nezamyslel, co by asi takový e-shopař mohl potřebovat. Já chtěl jenom poukázat na to, že pro některé systémy nemusí být jako SEO priorita číslo jedna, ale třeba, že je bankovní systém, tak pro tebe může být priorita číslo jedna bezpečnost a jako finance. Jo, ale pak ti může legitimně zabrat update robot, který jste 3 hodiny a prostě to tak může být na stole. Jasně, jo, tohle je veru, jo, to je v pohodě, jen potom, že ten člověk, ten zadavatel, pak si musí říct, OK, já s tím souhlasím, a když budu řešit celo, počítám s tím, že takové triviální query budou trvat několik hodin. Souhlasím. Tak to jsme Potom bych se taky dokázal bavit dlouho. Tak pokračujeme s přednáškou. Potom, ale jo, strašně. Jo, často taky slýchávám, jo, mě se ten web načítá rychle. Jako úplně super věc, jo. Přesně, jako na lokalostu, prostě, jo, rychlý, nebo prostě na kabelu, jako jo, prostě, ale ne všichni na té weby chodí z kabelu, prostě ne všichni prostě mají to LTEčko, jo, který prostě jako je jako ještě jako docela drahý tady v Česku, nebo jako obecně mě ty data jako takový jsou drahý. Ono na té rychlosti jako docela jako dost záleží, ono totiž ovlivňuje je něco, čemu se říká uživatelský zážitek z toho webu, neboli vlastně user experience, jo? Takže lze očekávat, že když vlastně mě rychlost bude jakoby, ten web bude hodně pomalej, tak ten uživatel odejde. Což třeba ovlivňuje nějaký bounce rate. Prostě kliknete na stránku z výsledku vyhledávání, nezačítá se vám, hned odejdete. To samý je dwell time, což je vlastně metrika, která je od toho vašeho kliku, za jak dlouho se vrátíte zpátky na ty výsledky toho vyhledávání. A prostě když je ten dwell time nízký, tudíž ta stránka jo, neuspokojila tu vaši potřebu, což je zapříčiněný tím, že se jo špatně načetla, tak to je negativní signál pro vás, protože prostě jo, Google nechce zobrazovat weby, které jsou pomalý. Ale hlavně jo, rychlost má nějaký vliv na tržby. Jo. Já vždycky, když se o tom jako bavím s někým, tak si vzpomenu no, na tenhle obrázek, kde je to, jo, je to vytržený z nějaký jako studie, klidně pak dám jako odkaz, kde se jako baví, kolik by prostě stálo jakoby nějaký zpomalení webu, kolik prostě je vidět, že prostě hele, když je ten web pomalejší o jednu vteřinu, tak ten konverzní poměr jde dolů o nějakých prostě 5% třeba, jo, teď je to jo, vycuclý z prstu, tady jsou jakoby zajímavější data z toho, takže jo, ono to jakoby má smysl, jo, ale taky je nutný pamatovat, že nenaladíte jako homepage, jo, protože prostě zase, jo, občas přijdu k webu, jo, homepage úplně super sviští, ale prostě ty ostatní stránky toho prostě jsou pomalý, jo, což je prostě může být špatně, protože je tady něco, co se jmenuje Chrome UX Report, což jsou jo, vlastně agregovaný data z PageSpeed Insideu, které jsou nějakým jako ranking faktorem, jo, takže prostě když ten váš web bude pomalej, tak prostě nejenom, že ty lidi budou odcházet, protože je pomalej, ale hlavně prostě dostane nějaký jakoby nižší skóre třeba, jo.
jo, nějak takhle to vypadá, můžete si to vygenerovat v datastudiu, tam jdeš tak jako odkaz tady dole na to. Jo, zase tady jsem vybral nějaký web, kde se povede redesign, jo, co jsme jako dělali, očividně dobrý. Paradoxně řeknu, background šel dolů, protože prostě ten konzultant byl zavolaný prostě až po tom redesignu, což je prostě je taky jako často problém, jo. Prostě dělá se nějaký jako redesign a prostě ten konzultant toho často nebejvá třeba, jo. A pak to prostě jde dolů, protože jo, redesign je zase téma samo o sobě toho webu. Takže si nějaké přesměrování, zachování adres, nějaká jo, konzistence toho obsahového v pořádku a tak. Za mě, co můžete udělat, nebo jo, na co se kouknu třeba, když by mě to jako nějak jako napopadlo, jo, prostě řešit nějakou velikosti souboru, jako jo, nemusíte tam jakoby vyloženě ladit, aby se to zobrazovalo, jo, načítal se přesně soubor. Je to něco, co mě napopadlo, nejsem na to expert, to je spíš tady jako jo, Martin. Já jsem tady dal takový víc, co mi jako napadlo, prostě úplně jako baby first, prostě to sem jako hodit, jo, ty obrázky, prostě když vám tam nahraje někdo něco z foťáku, jo, v plný dardě, prostě bude to mít, jo, ty 10 MB, tak jo, rip, čau, jo, prostě to samý, jo, když se vám to tam stahujou CSS, soubory, který nepotřebujete zase, jo, ukážu vám, jak to i zjistit, jo, jestli to jakoby neumíte, kdybyste to jako měli umět, jo. Jo, jo, nějaký statistický soubory byste měli cacheovat, jo, pre-render, tak prostě, jo, většinou dokážete vědět, nebo dokážete to zjistit, na jakou stránku bude uživatel pokračovat, když je na stránce A, protože prostě ve většině případů, třeba v Google Analytics, dokážete to zjistit, že uživatel z home page šel na stránku featurey, tudíž prostě má smysl mu začít přednačítat tu stránku, což jo, reálně ovlivní to, jak se vlastně jemu, nebo jaký z toho má dojem, protože prostě je to jakoby většinou vychování, klikne, je tam vyřešeno. Pak nějaký lazy loading obrázků, třeba nenačítáte to najednou. Za mě nějaký key nástroj, do kterých se koukám, když řeším nějaký jako web, který je pomalejší třeba, nebo když se dívám, prostě PageSpeed Insight, Web Page Test, do GT Movement Metrics a Lightbox, jo, který prostě odhalí jako většinu těchto chyb, na který se třeba zapomene, ale prostě proč ne? Pak mě jenom tý pamatovat, že máte ten developer tools, jo, a ty vám toho taky zase strašně jako napoví, jo, protože zase tady jako, jo, ve města Plzně, jo, ho není záč, jo, můžete si prostě v developer tools prostě zkusit, jak se vám načítá ten obsah na tu stránku, jo, můžete zkusit si zpomalit, vypnout si cache, vidět tam, jak se vám načítají JavaScripty, který se vám vlastně jako načítá tady navíc a nemusí třeba, nebo jak dlouho to trvá prostě, jo. Je dobrý to prozkoumat, mít to v malíku, což byste vy asi si mít měli, mě stačí těmhle pár jako featurových pochopil, že hele, ono se to tady načítá prostě jako 20 vteřin, jako je to správně. Jo, měl jsem pomalé větší připojení, jo, takže jo, v pohodě, jo, nebude to špatně. To je staré. Cože? Ano, je. Ale hlavně událost cloud není úplně zásadní, to je jako... Jo, to já jsem věc, tady úplně jako co vidím jako poprvý, jo. Spíš tady to něco jako vidím, jo. Je důležitý a tady ty metriky nejsou úplně... Ale je to starý web, to je jako důležitý. Nekrábeš internet rychleji. To šlo samo rychle, co musíš ještě říct. Přesně tak. Hele, za mě už se jako blížím do finále, jako jo, co chci prostě říct, nebo jo, co jsem vám chtěl jako říct, jo. Ono jako SEO je prostě nějaký jakoby důležitý kanál nebo zdroj příjmu toho klienta, jo, protože když se prostě na to vybodneme, nebudeme spolu komunikovat, tak tady prostě vidíte, že v červenci proběh redesign třeba. Teď jim nabíhá sezóna dle minulého roku a oni jsou vlastně, jo, 80% níž prostě. A stane se to, jako prostě pak to zamrzí, jo, přijdete to nějak jako řešit, jo. Takže
za mě prostě, když už děláte fakt něco jako zajímavého, prostě jo, mějte tam ty SEO konzultanty, jo, bavte se s náma. Já se neukousnem. Jo, tady jsem, jo, tak zase se sklín, jak to může vypadat, když se něco nepovede, jo, tohle je poslední update od Google třeba. Jo. Ale co chci říct, jo, my k sobě máme jako strašně blízko, jo, protože prostě jenom já tady jakoby pastlím nějaký tady technologie, prostě kterým jako rozumím, ze kterých dokážu z toho vašeho webu vytáhnout jako super věci, jo, pak si nějak jako zpracovat, něco s tím jakoby dělat, nějaký ty apíčka si naspojovat, my jako nejsme hloupí, jo, my jako vyvíjíme. Taky. Ježiš, já to... Zkudu tak mi nežde, tam se nedělám věci. Přesně, tak je dobrá paráda. To je nejlepší věc. Ne, jo, chci říct s tím, že jo, prostě, my prostě jsme nucený k tomu, aby jsme dělali data a jo, znali tu vaší práci, prostě, děte, co vy tam jako děláte, jak to jako funguje. Tudíž jako, jo, kamaraďme se, jo. Jo, sám mě společně to dokážeme a prostě, když se daří, tak máme jako takovýhle nárůst, jo. Takže za mě děkuju za pozornost, tam je odkaz, jestli stáhnete prezentaci, děkuju.